Dneska se nám poštěstila jedna věc, že nás navštívil pan ministr financí Kalousek a já jsem mu položil otázku, jestli ví, jako k čemu slouží peníze. A tento člověk jako ministr financí mi řekl, že pro biznis. Tak já bych chtěl vzkázat panu Kalouskovi, že tomu tak není. Peníze tady slouží k tomu, aby vy lidé jste si mohli svoji práci směnit za práci někoho jiného pomocí těchto peněz. A jestli vám ministr financí této země říká, že peníze jsou tady proto, aby dělali peníze, že prachy dělají prachy, tak to tak není a je to špatný a tenhle ten člověk pro mě jako osobně jako ministr financí by neměl už dlouho setrvávat ve své funkci. Notabene celá tato vláda by měla odejít, takže proto jsme i tady, takže to bylo jenom tak jakoby ve zkráceným. Jinak nedokázal pochopit jednu věc, jak by banky vydělávaly by tak, že vlastně státní banka by obhospodařovala českou státní korunu nebo českou měnu. A na základě tohohle z toho by ti zaměstnanci v bankách byli placeni jako státní úředníci, to znamená platem. Ne tím, že najdou babičku a půjčí jí 150 tisíc a pak jí seberou byt za milion, když babička nemá z čeho splácet, nebo překoukne špatnou malinkou větu ve své smlouvě a nebo v úvěrové smlouvě. Dneska jsem pracoval na internetu, to, že jsem tam zdůvodňoval, nebo to, že jsem tam vysvětloval lidem, že jsem přerušil protest, tak nejdřív se po mně chtělo, abych držel půst, a pak mi bylo řečeno, abych vlastně přerušil i toto, abych byl při síle, protože je potřeba dneska, zítra jdeme jednat ohledně schůzek, zítra budeme mít schůzky ohledně sobotní manifestace, která proběhne na Václavském náměstí od 12 hodin a bude mít zvláštní program, ten bych zatím nechtěl sdělovat lidem až tak podrobná. Takže přijďte v sobotu od 12 hodin na Václavské náměstí, dozvíte se tam skutečnosti ohledně Národní rady, Holešovské výzvy, skutečné demokracie a bude na lidech, jak se rozhodnou, bude tam i vyčíslení financí, které jsme dostali na to, aby jsme vlastně rozváželi lidem myšlenky a dávali lidem myšlenky, v kterých městech jsme všude byli a tak dále. Takže bude tam od nás kompletní vyúčtování a nabízí se otázka pro lidi, co budou chtít a jakým směrem by se chtěli vydat. Jestli půjdou s panem Popelkou a s Holešovskou výzvou, anebo jestli budou chtít pokračování Národní rady, anebo jestli se přikloní na stranu skutečné demokracie. Podotýkám, že skutečná demokracie nebude politickou stranou, skutečná demokracie nebude politickým hnutím, protože my jsme myšlenkovým proudem. Takže to je o sobotě, zítra jsou tady jednání a asi tak bych se s váma... Prosím? Jo, ano, to je důležitý. Vzhledem k tomu, že se vlastně stalo napadení webu a byl web vlastně Národní rady převzán lidmi kolem pana Popelky, tak bych chtěl říci, že jsme založili nový web, jmenuje se, je to www.sk.de.cz a tam už se prezentují myšlenky, názory lidí a informace o tom, co se bude dít.